Další pan Kasal. Jsem chtěl reagovat na to, že chemické počty a nedostatek plánování. Já mám nápad. Pojďte, v září si schválíme rozpočtovou změnu, která všechny věci, o kterých víme, že se letos neudělají, v podstatě vyškrtá z rozpočtu a tím se na konci roku v podstatě dostaneme na 100%. Budeme nejlepším městem podle pana Mráčka, nebudeme mít prostě rozdíly. Já si myslím, že to není problém, můžeme to udělat na prosincovém jednání, to v tom problém není. To, co já říkám a v tom, v čem s váma si myslím souhlasím, je, že mě výrazně víc, než to, že v podstatě se tam netrefíme v nějakém plánování, vadí to, že ty investice nejsou konkrétně zrealizované. Protože ty čísla, proto já říkám, jakoby chemicky, já jsem si myslel, že to řekl jinak, ale vaše chemické tabulky, teď to je v podstatě 6 konkrétních věcí. V podstatě posunulo se zateplování škol, nedokázali jsme rozběhnout v podstatě stavbu zimního stadionu, posouvá se, já nevím, akvacentrum, nebo já nevím, nám je tam vyjmenovával pan Juras. To jsou v podstatě ty velké položky. A mě na tom víc mrzí to, než že se netrefíme do rozpočtu. Že v podstatě se nám je nepovedlo v podstatě zrealizovat. A já teď nechci, já neumím posoudit, jestli jsou to prostě objektivní důvody. Já věřím, že ano, nebo že v podstatě to, že já jsem vždycky říkal, a říkal jsem to tady i minule, a říkám to znova. Já bych byl radši, kdyby jsme tam těch investic měli naplánováno víc, aby jsme jich mohli začít realizovat víc. I za cenu toho, že vím, že z objektivních důvodů se nějaká nezrealizuje a budeme v podstatě vykazovat ty rozdíly rozpočtu. Ale já bych chtěl, aby ty prostředky, které my vybíráme, aby jsme v podstatě dlouhodobě byli schopni je těm občanům toho města do těch jejich věcí v podstatě vracet. Můj názor je, že ty rozpočty by dlouhodobě měly být vyrovnaný. My bychom neměli být ani výrobce dluhů, ani v podstatě skladiště peněz. Chápu, že to nejde naplánovat na jednom roku a na jedné fázi, ale v podstatě měli bychom být schopni efektivně peníze, které dostáváme, mimochodem dostáváme z rozpočtového určení daní, našich daní, jakoby z UGRO, tak bychom měli být schopni efektivně v podstatě těm lidem do toho města vracet. A já jenom říkám, že já tohle to považuji za jakoby výrazně větší problém, že toho prostě nejsme schopni, než to, že v podstatě mi to nevyjde v nějakém sloupečku. Ale jestli prostě vás trápí to narovnání těch sloupečků, není problém. Na zářijovém finančním výboru jsme schopni s panem Jodasem připravit v podstatě položky, o kterých víme, že se letos nebudou realizovat. Můžeme ten rozpočet v podstatě narovnat. A vyjde vám to, ale já vám jenom za sebe říkám, že já to prostě považuji za naprosto z mýho pohledu minoritní. To, co mě opravdu trápí, je, že v podstatě jsme v prokluzu s těma investicema. A to, co se tady děje, je, poslední tabulka pana Jodase, kterou škoda, že už tam nemá, je, že jsme schopni při stávající struktuře rozpočtu investovat do tohoto města 300 milionů korun ročně. A investujeme v podstatě 123 a to i část v podstatě oprav prohlašujeme v podstatě za investice. Takže to, že se nám ty investice, ty, co máme naplánovaný, šouknou v čase, zrealizujeme je pravděpodobně v Uzulucku letos, pravděpodobně další rok další. Myslím si, že časem se dopídíme i k tomu kluzišti nebo k zimní hale nebo k tomu akvacentru. Ale já za sebe říkám, pojďme těch investic připravit víc, i za cenu toho, že tam budeme mít ještě větší schodky. Pro mě je to opravdu jakoby více zkousnutelný vůči veřejnosti, než to, že ty prostředky, které tady máme, nejsme efektivně schopni těm lidem v podstatě vracet. A mě by jako spíš zajímalo, jestli pan Mráček má ty zdroje, jestli to tak jako baví, tak aby v podstatě se nám podíval na ty jako ostatní města, jestli tady investiční aktivita v podstatě klesá, nebo co se tam v podstatě děje, protože z mýho pohledu to, že se trefíme do rozpočtu, opravdu tohle umíme administrativním krokem v září napravit. Technická, jenom jestli můžu rychle reagovat. Neplatí to samozřejmě o všech městech, ale řada z těch měst realizuje třeba velké investiční dotace, které my v takové míře nemáme v té investiční oblasti a tím pádem by ta jejich fluktuace těch výsledků měla být výrazně větší. Teď to říkám obecně, konkrétně to teďko neumím pro ta jednotlivá města. A jinak vám tady tleskám a teď netleskám, ale aspoň to říkám slovně, protože souhlasím s tím, že když to budeme realizovat, tak se nám i sníží sloupeček, ale jde hlavně o to efektivně využít ty peníze. O to skutečně jde, souhlasím. A opravdu jako teď jako jde to na jinou diskuzi. Pojďme si na to udělat separátní diskuzi, co můžeme udělat pro to, v podstatě kam se můžeme jakoby posunout, to, aby jsme tyhle ty věci prostě zlepšili, jestli proto můžeme my i vy něco konkrétně udělat, jestli prostě jsou tam ještě nějaké rezervy, kde můžeme v podstatě něco zlepšit. Nicméně to, že se nám asi někdo naváží do výběrových řízení, v podstatě ať už prostě
možná šikanózně, možná oprávněně, nebo já nevím, si myslím, že opravdu je věc, kterou prostě neovlivním ani já, ani pan Mráček, a myslím si, že bohužel asi ani vedení města. Já jenom za sebe prostě naposledy říkám, že jako je-li toto velký problém toho vykazování těch rozdílů, jsme schopni zhruba v polovině roku v podstatě navrhnout, už víme, jak jsme daleko s výběrovými řízeními a narovnat je tak, aby jsme tam ty problémy neměli. Za sebe jenom říkám, že to opravdu považuji za minoritní problém oproti tomu, že neumíme v podstatě efektivně ty zdroje, které máme, v podstatě vracet v občanů města, což by si myslím měl být náš cíl. Tak já jsem se tak trošku opatrná Kuliček, Hrnická. Já bych jenom chtěl zúraznit to, co trošku nevyplynulo. Kdybych mohl pan Vydas ještě jednou zopáknout, kolik jsme ušetřili tím, že jsme udělali dobrá výběrová řízení. Protože to je to klíčové, co byste si měli říct. Jsou dvě věci klíčové. První klíčová věc je, že bychom měli víc připravit věcí, to je jasný, to se shodneme. A druhá věc, že se ušetřili určité prostředky a docela zajímavé, tím, že se důsledně udělali výběrová řízení. Takže prosím, jestli by mohli. Děkuji panu Kuličkovi, no jestli chce pan inženýr to nejdřív říct, ale já jsem to podobný. Dobře, tak já to řeknu, já to taky vím, nejádám to číslo úplně přesně, ale jestli chcete, jako, tak mě rada zruší to limitování a v Tulánu teda budeme pohodně lepší. Kdybychom dali limit to, co je v rozpočtu, no tak to by se hlásili samozřejmě všichni, ale to my nedáváme. My jsme kdysi vymysleli variantu, která se osvědčila, teď je nám teda vyčítána, že když budeme dělat kruváč na Bílinský, tak do rozpočtu dá investiční oddělení nějaký kvalifikovaný odhad, který nemůže být přesný. To, jestli někdo má představu, že bude přesný, tak to je naivní, ten nemůže být přesný. Kromě toho některé ty akce bohužel obsahují v sobě, že to není jenom rekonstrukce vozovky, ale najednou k tomu přibude další. Za druhé, my jsme nezávislí. My už jsme měli připravenou rekonstrukci Zámeckého náměstí a ejhle, ona se tam musí nejprve udělat rekonstrukce vodovodu a kanalizace, pak tu máme ještě elektrikáře a ještě plynaře. Koordinace ve smyslu, která možná zase v budoucnu bude, která tady byla, když tady existovala ta pěkná budova OVKSČ, když se museli všichni zpovídat a museli to koordinovat. Dneska projektanti jsou v Plzni nebo v Brně, tady už není ani od té firmy nikdo, s kým bychom mohli komunikovat. Oni dělají, když mají investiční peníze, ty nejsou závislé na tom, jak jim někdo přidělí. Jen tak pro vaši zajímavost, onen potok, který byl havarijní a jsou tam omezení, tak po předvčerejším jednání s povodím Ohře práce začnou, když všechno bude výborné v roce 2020. Oni tam přesně dali ty termíny, ty optimistický, asi jako nám je dává investiční, jak to bude s kruháčem na Bílický, dodnes není. Jenom tu slavnou kapli jsme osvětlovali díky památkám asi 2 roky, nebo nevím jak dlouho. Když nám spadl strom do Zámecké zahrady, tak jsme mysleli, to je jednoduchý, přijede traktor, strom vyndá, vymalováno. No takhle jednoduchý to není. Ale já si pamatuju, není to tak dlouho, jak vy to tady hospodaříte. Vy jste všecko prodali. A z čeho to město bude živý za pár let? A ejhle, my najednou máme obrácený problém, my máme peníze a nevíme, co s nima. A představa, jak připravíme jiné další náhradní prostředky, ta je naivní, tak to nejde. No to je takhle máme, ale on se nedaří. Další je lhůta na předložení nabídek na zimní stadion. Mě Šárka připomene datum, ale je to někdy zase červenci 12. Což může taky znamenat, že někdo odvolá, tak už letos nezačne. Jednoduše, že skončí stavební sezóna. Jako to jsou ty věci, a jestli si myslíte, že vás to tady trápí, a proto já už chápu, proč ten přímý přenos, my jsme tady ty zachránci města a ty idioti nevědí, jak to udělat a neumějí to naplánovat. Pan Jodas pak odpoví, kolik jsme jenom ušetřili na těch výběrkách, to jako opravdu by bylo jednoduchý. A že je to nějaký vzkaz veřejnosti, jako nějaký bianošek, no to skoro zavání něčím protizákonným, že jsme tolik ušetřili a máme nějaký vzkaz veřejnosti. Ježíšmarja, jsem poslední, kdo byl šťastný, kdyby už ten kruháč na tý Bílinský konečně byl a další ty věci, akvacentrum, a jako, ono to na nás není závislý. A teď budeme mít ten nový stavební zákon, kde to pěkně bude hezky,
A pochopitelně teď se o něj hádají, protože se podařilo tam trošku takzvané ty neziskové organizace, kteří chtějí jenom tu dobrotu, který tady nám zastavovali D8 desítky let, tak opět zase zažalovali kvůli svahu, kde policie nekonala správně, tak opět zažalovali a brzdí a brzdí a brzdí. A s tím my nic neuděláme. A teď památkaři dostali taky ťatku stavebním zákonem a jsou z toho úplně vyřízený, že už nebudou mít takovou obrovskou pravomoc. Já jsem si dneska ráno četl vyjádření k nějakému kácení stromu, kde si v Šanovském parku, tam byla věta, zamýšlená stavba musí splňovat archeologické podmínky, to znamená, musí se nahlásit, aby se tam potažmo udělal archeologický výzkum, který vám tu stavbu může zastavit za 3 roky. Ale my tam žádnou zavýšenou stavbu nemáme. Tak se ptám, proč se to tam píše? No to tam Národní památkový ústav píše pro jistotu. Kdybyste náhodou nějaký úmysl měli, ale my žádný nemáme. A mimochodem to pokázení těch pár stromů bylo asi na 4 stránky, ty povídky kolem toho. A ta situace se zhoršuje, když vám někdo řekne, že všechny strany, které vám slibují, že něco zjednoduší, tak jim nevěřte. Oni to nikdy nezjednoduší, bude to vždycky složitější a složitější. Takže jenom, aby jsme si udělali jasno, aby to nevypadalo, že to vedení to tady brzdí a my jsme ty, kteří by to všechno udělali rychle. Já bych vám to přál, abyste si zkusili potom tu praktickou stránku věci, takže žádný biankošek nemáme a pan Jodas řekne, jestli má ta čísla, které jsme ušetřili. No jenom teď odpovídá na to. Vy nemáte slovo, ale to je ta chybička momentálně. Promiňte. Slovo má pan Jerry Rodas. Takže jenom chviličku. Investiční akce, majetkové oddělení finančního odboru, úspory 15 milionů 66 tisíc. Odkud se chcete podívat, jmenovitě jsem na straně 25 tabulek. Já myslím, že tam je absolutně vidět ten obrovský rozdíl mezi návrhem a těmto vysoutěženou a konečnou realizovanou. No. To je asi takový, takhle bychom mohli po všech odborech, které investují. Přiznám se, že jsem si to dal za domácí úkol, takže jsem to s nikým nekonzultoval, ale vyrobil jsem si tuto tabulku. Jedná se o 28 investičních akcí plánovaných na tento rok, na rok 2017, které měly rozpočtové číslo souhrnu 176 milionů 415 440 krčerc. Rada dala limitní ceny, ku podivu, nejsme žádní sekerníci, ty limitní ceny byly ve výši 172 milionů 640 tisíc rovných. A hejhle, ty realizované výsledné ceny z investic zešly z výběrových řízení, byly 136 milionů. 436 190 kč. Čili úspora, já to dáme do uvozovek, úspora. Ale opravdu město ušetřilo 39 979 250 kč, což jde zase do plusu celkovýho jaksi výsledku hospodaření města jako Teplice pro 2017. A ta otázka je, to je špatně? Ne, to je dobře. Procentuálně je to 22,7%, jaksi úspora. Já z toho taky nemám radost, že to je tak jako úspora, ale v reálu to je, protože ty peníze jsou tady k dispozici. Pro další rozpočtové roky, pro další plánované investice i neplánované, o kterých se nám dneska jenom dá. Děkuji, pan Škarda. Chtěl bych říct jenom pár slov k rozpočtu a trošičku vrhat opozice, ukázat trošku jiné pohledy na celkové hospodaření. To, o čem hovoříte, ať se odnotí výsledky hospodaření předchozího roku, je podobné každý rok. Já pamatuju roky, kdy byly přebytky 400, 500 milionů a já jsem tady vystupoval, jak je to špatně, protože samozřejmě město nebylo přitom zadlužené. Samozřejmě, že špatné, když je město zadlužené a
je to velký problém, a když jsou potom přebytky a ty peníze na ně jsou utraceny, neslouží občanům, tak je to samozřejmě taky špatně. Ale chci trošičku ukázat jiný pohled na celou záležitost. Hospodaření prochází v cyklech. To je prostě obecné, když to se učí ve školách. A v podstatě v době, kdy naše republika a celkově světová ekonomika se dostala jadrovně po poslední krizi, někdy začala v roce 2008, tak v podstatě to bylo relativně dobře, jestliže město Teplice pokračovalo, postupovalo relativně úsporně, a z dnešního pohledu se mi zdají ty přebytky, které jsme měli, relativně malý, proti tomu, co máme teď za přebytky, které jsou přes miliardu, a reálně fyzicky na kontech máme teď podle mého odhadu skoro 1,3 miliardy, což je na takový město naší velikosti. Kolik tam máme? Miliardu 150. Ukazuje se, že v podstatě jakmile došlo k oživení hospodaření, to se týká samozřejmě našeho státu, bo akceptem kasa, kdo chce, jak chce, kdo dneska řídí stát, tak je to svým způsobem způsobený objektivními podmínkami, které celosvětově ovlivnily, že hospodaření šlo nahoru. Samozřejmě nám se to projevuje na městě, protože naším hlavním příjmem je rozpočtové určení daní, tak se koukněte, že každoročně tam prostě máme obrovské přebytky, které jsou z daní, z toho, co vytvoří firmy. A do toho, ještě to je jeden ukazatel, do toho ještě, a to chci říct, že nebude trvat věčně, vždycky to je tak, že pak zase dojde k poklesu. Do toho ještě přišel další faktor, a to je to, že postupně, jak hospodaření se mění, a ukazuje se, že támhlensky udělali špatné rozhodnutí, anebo úmyslně špatné rozhodnutí a ovlivnili hospodaření, tak samozřejmě přicházejí další nové zákony, které zpřísňují hospodaření nebo nějakým způsobem narovnávají situaci. A je daleko obtížnější pro město, pro mě jako pro soukromníka, budu mít peníze, tak je budu utratit, ale pro město je utratit hrozně obtížný. Protože naráží na x různých překážek, a to je situace města. A já tvrdím, že tento volební období vedení města opravdu projevilo upřímnou snahu, aby se ta situace změnila, aby peníze byly umístěny takovým způsobem, aby opravdu postupně občanům sloužily. Ale říkám, tyhle se najednou další, a já jsem to dokonce ani nečekal, já jsem nečekal, že najednou se objeví nějaký, já jsem opravdu čekal, že se zimní stadion zahájí poměrně brzy, že se rozjede záležitost s rekonstrukcí Hlavecké haly a další a další. Takže já si myslím, že čas k tomu, aby se tyhle peníze umístily, že přijde, pracuje se na tom, já jsem opozice, ale vidím to, jak to funguje. A spíš se třesme zase chvíle, kdy hospodaření celosvětový, který se dotkne i naší republiky, bude zase takový, že nám ty příjmy z daní, které jsou vládním příjmem života města, že budou vyšší. Děkuji za pozornost. Děkuji, pan Hanza. Dobré odpoledne. Já bych se jenom stručně vyjádřil k některým vyjádřením. V podstatě neočekávám tyto opozici nic jiného, než že bude říkat vedení města, že to dělá blbě, že to umí líp. To je přirozenost a to jako vám ani nemůžu odpustit, ani vám to vás za to kritizovat, protože to neočekával bych, že by se tady odseděli a mlčeli. Zároveň děkuji za toleranci panu řediteli Bergmanovi, protože jestliže bere spolu odpovědnost za špatnou tvorbu rozpočtu, on myslím pro něj taky hlasoval, tak je to od něj více než tolerantní, takže za to bych chtěl poděkovat. Ale zároveň si myslím, že město není o tabulkách ani o sloupečcích, že měřit si barevné pindíky mezi starozákonnými městama v Ústeckém kraji je možná zajímavé pro tvorbu krátké prezentace a vystoupení před veřejností, ale nemá to nic dočinit s tím, jak je strukturován ten rozpočet. Jak je strukturován rozpočet v Mostě, Chomutově, Děčíně, jaké jsou investiční akce, jsou rozsáhlé investiční akce, nebo
investiční akci, které obnovují to město. To by bylo zajímavé porovnávat. Svýho času jsme měli velkou polemiku s panem Mráčkem porovnání výdajů na svoz a likvidaci komunálního odpadu mezi městy. A jediné, co se srovnávalo, tak byly částky. No, to je sice hezký na prvou počátek, do grafu se to jednoduše zakomponovává, ale už tam nehodnotíte počet na jedných kilometrů, počet odpadových odpadků a tak dále, tak dále. Možná ty tuny tam jsme ještě byli, že jsme to mohli zkušet na tunu. Já jsem odpočil a nechtěl jsem. Zase v podstatě to jsem navrhl pan Kasal, já tomu i rozumím, můžeme korigovat to v poločase rozporu toho rozpočtu. Nic to nezmění. Mění to akorát to, že ty čísla dejme tomu v tom rozpočtu relevantnější, a vždycky říkám, že důležitě závěrečný účet, protože ten vypovídá o tom, jak bylo konáno a jak se záležitosti byly v průběhu toho roku. Velice bych uvítal, kdyby váš příspěvek, když už se o to tak zajímáte, a teď to obecně říkám váš jako koukoliv z opozice, zaměřen na tyto záležitosti nečerpaných prostředků, abyste teda u těch jednotlivých akcí si zjistili, proč tak nebylo učiněno, proč těch 400 milionů bylo, proč nebyly realizovány tyto akce. U všech dopravních akcí můžu s čistým svědomím říct, že kdyby jsme chtěli, uděláme v daném roce víc než to, co máme naplánováno. Ovšem s jediným rizikem. Nebudeme se ohlížet na to, v jakém stavu jsou sítě plynařů, vodařů pod tou komunikací. Bude nám jedno, že za rok nám novou komunikaci rozkopou, všechno uděláme. Všechno vysoutěžíme, jsem o tom přesvědčený, 99%, všechno dokážeme udělat. My jsme se rozhodli, že budeme formou koordinací takovou, že teda dbáme na to, pokud vlastníci těchto sítí budou do 5 let plus minus realizovat nějakou investici, že si nenecháme tu novou komunikaci rozkopat a nechat si nadávat pod občanů, tak byste udělali novou a znovu, rozkopali jste normální. A tak se snažíme to dělat v nějaké koordinaci a udělat to pořádně, aby ta silnice, pokud nebude havárie, byla nejdříve za 5, za 10 let znovu, dejme tomu zrekonstruována, opravena, aby to nějakým způsobem ty proinvestované prostředky vydržely. Takže dopravní akce, dopravní investice, můžeme udělat úplně všechno, když se budeme ohlížet na ostatní a na to, co pod tou vozovkou je, není problém to vyčerpat. Co se týká investic velkých, a to jsou investice zimní stadion, akvacentrum a v podstatě do budoucna plánované koupaliště městské, tak si tyto tři položky v odhadovaných částkách sečtěte, tak jste téměř na miliardy. Nevíme, jak se to vysoutěží, to se ještě uvidí. U toho letního koupaliště jsme ještě daleko, v podstatě jsme se nedostali dál než k tomu, že jsme zahájili debatu, já jsem to rád. Takže to máte miliardu. To máte naspořenou miliardu, dejme tomu, že budeme mít závěrečný už hospodaření vyrovnaný, s tím, že plus minus 200 milionů zpátky vrátíme každý rok investičně do toho města. Naspořené prostředky máme na tyto velké investice, to je můj názor. Samozřejmě dali by se jednoduše a rychle projíst, proinvestovat je to složitý, kdyby se dalo zadávat napřímo ve větším rozsahu a nebylo to až tolik trestně odpovědné, tak si myslím, že by to byla nejjednodušší věc něco zrealizovat. Myslím si, že máme velkou úspěšnost ve výběrových řízeních, ale to, že s vámi výběrové řízení nikdo nepřihlásí, nebo že vám ho někdo napadne, například základní škola Buzulucka, která na zapad pánku teda se podařila překonat to šikanózní udání na úřad, které nám to prodloužilo o další rok. To jsou záležitosti bohužel reálné a já neznám jedinou investici, ale tady Šárka Beršová není, ale neznám jedinou investici, u které by nebyl nějaký problém, ať už z výběrového řízení, ať už z provádění, ať už z příprav. Ono se tam vždycky něco namane, co vám to odsune zase o rok dál, o půl roku a tak dále. Zároveň máme tady určité limity, co se týká životního prostředí. Hnízdění síčka, páchník a tak dále a tak dále. Jsme limitováni ze všech stran nějakými nařízeními a nějakými normami. A když jsme stavěli v závětří parkoviště, tak v tom jednom ročním období bylo tak malá šance na to ho tam zahájit, že díky tomu, že zrovna bylo hnízdění síčka obecného, který tam nikdy žádný hnízdo neměl, ale ta lokalita je hnízdění, tak jsme celou tu akci kvůli jednomu měsíci museli protáhnout do dalšího roku, protože jsme nemohli pokázat tři staré stromy. Tak bych poprosil, když teda z vašeho pohledu oprávněně kritizujete nerealizované akce a že ten odhad, který my chceme udělat, a já 100% stojím za vším, co v rozpočtu je, že máme vůli to v daném roce udělat,
Tam není nic nachoupího. Tam není nic nachoupího. Jsem přesvědčen o tom, že všechno, co tam je, tak my děláme všechno pro to, aby to bylo realizováno. A chtěl bych po vás teda rozbor, když už to kritizujete, co udělala rada nebo vedení obce jinak, špatně, aby to realizováno nebylo. Protože jinak to je takový poplásnutí do vzduchu, no jo, to neumíte. To děláte prostě blbě. Neumíte plánovat, neumíte předpokládat, že uspoříte 25%. To už jsem taky zaslechl, myslím, jednoho rozpočtu od pana ředitele Bergmana. Takže dobře, vycházejte z toho, co máte. Máme projekt, uspoříme, zelenitem uspoříme. Bylo tady řečeno, je to dobře, je to špatně. Já myslím, že je to dobře, protože spousta z těch částí se přesouvá na jiné položky. Pan ředitel Domu kultury by vám mohl vyprávět příběh o rekonstrukci foaje Domu kultury. To už jenom byly minimálně 2 roky hotových. Do dneška jsme stále jenom před realizační části. Zeptejte se ho, zjistěte si, jak postupem času vždycky vyřešíme jeden problém, nastanou 3. Ale prosím, když už kritizujete, mějte i teda podklady pro to, že 400 milionů, no vy jste blázni. Technická je to, můžu krátku jenom. Já si dělám časové poznámky, takže vystoupení pana Jurase 24 minut, vystoupení opozice 7 minut a kritika vystoupení opozice už 50 minut. Jestli to je vůbec jako má smysl to pokračovat? To není kritika, to je prostě... Jasně, že to není kritika, to je pochvala, no. Aha, tak já to asi dám. Já doufám, že budu poslední, já to musím říct, protože navážu na pana kolegu Škardu, který trefil řebíček na hlavičku, protože my jsme právě teď v předkrizovém období, ať se vám to v té slávě, co nás teď vede, jak všechno funguje, nízká nezaměstnanost, ten cyklus je nevyhnutelný. A ekonomové někteří, alespoň ty méně optimističtí, říkají, že zažijeme něco, co jsme ještě nezažili, že krize, ta předchozí, že proti tomu byla legrácká. A já teď budu ve shodě s opozicí. My musíme, pánové, strašně šetřit. Že jistě jste si všimli, co vyvolalo rozhodnutí nebo návrh České národní banky, že už by se neměly dávat hypotéky na 100% nemovitosti. V téhle zemi každý 20-letý člověček, který se ožení, si myslí, že do 5 let musí mít rodinný domek. No to je hluboký omyl. A když už teda se mu zadaří a veme si 100% hypotéku, tak tam nebude dávat nějaký podělaný dlaždičky z rakovníka, nebo nějakou baterii z oby za 3 000, ale už to jednou vybaví, přece to dělá na dlouhou dobu a má takový naivní domnění, že když by něco, no tak to přece prodá tu nemovitost, z toho zaplatí tu hypotéku a je to v pohodě. Má tohle malý háček. On mu nikdo ty jeho nápady, kde utrácel, nezaplatí. Takže on se dostane do neřešitelného kruhu. A bohužel ti lidé tady zůstanou, oni nezmizí, oni tady fyzicky budou. Včera jsem opět zaslechl úžasný volební boj o to, že by se mělo vrátit domovské zprávo a teď média to rozebírají místo, aby si přečetli, že předpokladem, aby jsme to mohli udělat, by bylo vystoupení z Evropské unie. Ale veřejnost, která něco takhle vidí blafa, tak tomu i uvěří, že to možná, to by přece bylo hezký, aby sem nechodili nějaký lidi z Dubí, nějaký bezdomovci se nám tady netáhli do teplý, když tady nejsou doma, tak ať táhnou do Dubí. No to je sice, vypadá možná hezky, ale ono to tak prostě nefunguje. Takže ta krize nás čeká, ty hypotéky skončí katastrofou, až praskne nám pražská bublina, kde se platí až 69 tisíc korun za metr čtvereční bytu, což je nepochopitelný, to je nesmysl, přesto to zatím funguje, ale jednou to musí skončit. Já když Pražákům řeknu, že my jsme kdysi teda prodávali bytový fond, že taková suma se platila za celý byt, ale samozřejmě bylo to relativně dávno, to byly úplně jiné podmínky. Podobné to je ty sliby, jak zvýšíme ty platy, aby jsme se dostali na úroveň, no jistě, to říkal Michal Kasal, platy můžeme zvýšit na úroveň Spolkové republiky zítra. Akorát si musíte taky spočítat, že stejným tempem porostou ty ceny, co udělá ten zaměstnavatel přece. On si to dá do celý těch výrobků, nic jiného udělat nemůže. Je to podobné, jako když chtějí zdanit ty banky, tak my akorát zaplatíme větší bankovní poplatky, protože tady není nikdo jiný, než ten poslední občánek na konci řetězce, který zaplatí úplně všechno. Že stát žádný peníze nemá, ten má jenom ty, co nám sebere, a on to dělá v míře bohaté, 100 nám sebere, 50 nám vrátí, ještě chce, aby jsme mu děkovali. Takže podle mě tudy cesta nevede a tady to je možná zajímavý příjmem přenosu.
To možná jo, podobně jako ta SVS, ke které se dostaneme. Teď si to přečte v novinách, ježišmarja, to, aniž by o tom cokoliv věděl. A za chvíli budeme jednat o těch nemovitostech, o kterých jste dostali informace a přesto znovu to dáváte, že kdybyste vyvládli, tak tady dávno jsou ty všechny baráky opravený. To uvidíte za chvíli, až se k těm bodům dostaneme, že to vůbec není tak triviální, jak to vypadá, jenom když se o tom povídá. Technická pan Kastel. Já jsem chtěl říct, že ani 7 minut opozice, ani 54 minut diskuze k námětu opozice, ani 3 minuty 14 pana Kubery nebylo k tomu bodu číslo 1. Jenom říkám, že se máme vyjádřit v podstatě k tomu, jestli ten závěrečný účet odpovídá skutečnosti a zpracován správně, tak já nebudu o něm hlasovat. Děkuji, já jsem nezačal. Takže nejsou námitky a ještě součet. Já vím, že to je výjimečně, že veřejnost má mluvit v posledním bodě různé, ale ten nějak byl zájem, tak jestli budeme hlasovat o tom, že dovolíme vystoupit veřejnosti k tomuto bodu, nebo ne, jestli se tam někdo zákulisí chtěl. K tomu bodu je samozřejmě k závěrečnému účtu a k rozpočtu, že může vystoupit, pochopitelně. Chcete, paní Jamborová? K závěrečnému účtu. Pojďte k nám na mikrofon, jak to je taky do toho přenosu. Ne, investice nejsou předmětem této debaty, k účtu. Jenom připomenu, že všechna ta města čelí vracení od 50 do 500 milionů na těch krásných akcích. Stačí se podívat na internet, komu co hrozí. Ale tady byl návrh a jestli už nikdo z toho se nehlásí, tak dáma hlasovat podle návrhu usnesení, tak jak byl předložen pozdělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Jsem pro. Tak ještě bod číslo 2, a to je rozpočtová opatření. Dámy a pánové, máte před sebou rozpočtová opatření, která schválila Rada města od 8.4. do 26.5. Vidíte, že vesměs většina je vyvolaná změnami ve finančních vztazích se státním rozpočtem. Co bych chtěl zdůraznit, vidíte, že máme i otevřeli jsme dotaci na rekonstrukci komunikace ulice Jana Kozeny, kterou jsme realizovali v loňském roce, takže to je takový hezký bombónek pro tu práci loňskou, zhruba 1 900 000. Jinak jsou i vyznačeny nové finanční prostředky ve výdajích, které vyplynuly z požadavků konkrétních už projektových dokumentací. A je tam vlastně i zařazena nově finanční částka 2 miliony na rekonstrukci lokalit pod Vypodojem a Třešňovkem. Jak bylo avizováno, nebyla porušena pravomoc. Děkuji. Jenom technická pan Políček, mě bych se nehlásil. Já bych skromný dotaz, není to nic mimořádného. 418 095 korun bylo
pouze na tlumočníky, anebo je tam něco jiného ještě v integraci cizinců na území statutárního města Teplice? To jsou peníze na celou tu akci, to jsou jenom tlumočníci, je to multikulturní akce, jsou to materiály, tištěné materiály, to je prostě celý ten program integrace, který tam vlastně máme. Vy jste chtěli jako strukturovat, a teď vám to nejsem schopen, ale se nepamatuju, takže vám to můžu zaslat, celou strukturu, to poprosím paní Novákovou, aby vám to zaslala do mailu. Děkuji, nikdo jiný se nehlásí, proto rozpravu končím a budeme hlasovat o návrhu usnesení tak, aby byl předložen změnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Návrh byl přijat a jsme u bodu 3 a tam připomínám, že máte na stole upravené znění. Rada mezi tím se nesešla, ale akceptovali jsme to zpřísnění, které navrhl finanční výbor, a proto jsme připravili nové znění, kde tento názor je uplatněn. Takže tolik jenom a slovo má pan Jiří Judas. Děkuji. Já jenom přiblížím, co nás vedlo v této úpravě. V podstatě k tomu vedly takzvané bezpečnostní závory kolem nemovitostí. Pokud se nestaví řešení, upravuje se střecha. Znamená to, že zhruba u standardního panelu, když vezmeme, tak bude po obvodě 3 metry prostor, do kterého by neměl nikdo vstoupit, aby mu něco nebo nikdo nespadl na hlavu. A to byly opravdu veliké částky už pro ty investory řádově i v 500 tisících u některých. Takže se přistoupilo k tomu, že se snížil poplatek z 10 korun na 2,50 v centrální oblasti a z 5 korun na korunu v ostatní oblasti. Jak bylo řečeno na finančním výboru, byl návrh, abychom v podstatě do nekonečna neumožnili tyto výborné sazby, takže do 45. dne se nic nemění, je to zdarma. Od 46. dne do 90. dne je tam ta sleva, aby teda byla 2,50 korun za metr centrální a koruna za metr čtvereční v ostatní oblasti. Takže to jsou ty hlavní změny. Krom toho bylo doporučeno dozorem ministerstva vnitra, abychom vydali dvě samostatné vyhlášky, aby v podstatě jsme se dnes vyrovnali i se změnami v zákoně o místních poplatcích. Proto ten návrh, který máte před sebou, vyhovuje tomu původnímu návrhu s tím, že ten bod F v obou částech se mění na 10 korun při úpravě práště budovy, u ostatních zůstává 10 korun a 5 korun v ostatní části obou, s tím, že jsou tam ty sveře. Děkuji, nikdo se nehlásí, můžeme tedy poznat hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji a jsme u bodu 4. Změna výše garantované referenční sazby ve smlouvě o spolupráci. Děkuji, pane inženýre. Dobrý den, dámy a pánové, máte před sebou materiál, který pojednává o smlouvě o spolupráci při zajišťování dopravní obslužnosti mezi statutárním městem Teplice a Ústeckým krajem. V této smlouvě se Ústecký kraj zavazuje dorovnávat garantované referenční tržby na 1,5 km městské hromadné dopravy Teplice pro rok 2015 a 16 ve výši 21,59 bez DPH. Dále se smluvní strany ve smlouvě zavázaly, že pro každý další rok upraví garantovanou referenční tržbu dle vzorce, který máte uvedený v materiálu. V ostatních letech se bude postupovat obdobně, pouze se roky uvedené v dolních indexech budou posouvat o rok dále a mění se skutečné roční tržby.
Dle uvedeného vzorce se tedy referenční tržba za jeden pěší kilometr pro rok 2017 stanovuje na 21,89 haléřů bez DPH a město díky této úpravě za rok 2016 v podstatě získá 610 tisíc korun na vyplácené referenční tržbě. Na základě výše uvedeného předkládáme zastupitelstvu města Teplice návrh dodatku číslo 2 mezi Ústeckým krajem a statutárním městem Teplice. Jenom podotknu, že krajské zastupitelstvo tento dodatek číslo 2 už schválilo. Děkuji. Má někdo tomu připomínku nebo dotaz? Není tomu tak, budeme tedy hlasovat o návrhu na pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji. A dalším bodem je bod číslo 5. Optimalizace provozu MHD Teplice s platností od 4.9.2017. Na pracovní poradě zastupitelstva v letošním roce kolega Číže předložil dokument optimalizace provozu městské hromadné dopravy. Materiál se změnil pouze v určitých detailech a komplexní informace týkající se návrhu optimalizace vy máte přiložený komplexně v materiálu, kde jsou kromě důvodové zprávy i veškeré mapové podklady. V důvodové zprávě je uvedeno, že jízdní řády, pokud budete mít zájem, budou nahlédnutí v tomto šablonu na zastupitelstvu. Finální verzi určenou pro cestující veřejnost vytvoří dopravce v návaznosti na naše případné schválení. Autora celého toho dokumentu, kolegu Číže, mám k dispozici v případě vašich dotazů. Já jsem o tom mluvám, ale na chvíli přerušuju zasedání, že paní náměstkyně se udělalo nebo ono zřejmě z útoku opozice, tak jenom na chvíli. Jakože, tato je 16.00, stačí ne, 20.00.